Zdraví vás, Daraja. Dnes se tedy podíváme na výrobu konkrétních kadidel a kadidel obecně. Tak pro začátek obecně o kadidlech. Základem všech kadidel by měla být vždy nějaká guma. Myslí se tím přírodní guma, například olibánum, nebo třeba mirha. A nebo arabská guma a podobné gumy. Je to vždycky něco, co vypadá takhle. Já mám nejradši jako základ olibánum, protože má příjemnou vůni, která mi prostě evokuje kadidlo. Tak. Do takového směsi se potom už přidávají další sušené bylinky, po případě i nějaké polodrokemy občas, dřeviny a tak podobně. A tím se vytváří kadidla za určitým účelem. Kadidlo a vykuřovadlo, to jsou opět synonyma. Existují i samozápalná kadidla, ale ty já vyrábět neumím, takže si budeme ukazovat pouze ty, které se musí pálit na uhlících v kadidelnici, anebo po případě, pokud máte aromalampu, která má odjímatelný ten vršek na olej, tak si tam můžete koupit sítko, to si tam dát a pak v něm přímo pálit ta kadidla a funguje to naprosto dokonale. Tak se to překlopí, nebo ani nemusí, ale je to lepší, že to směřuje tím kouř a máte kadidelnici, která je poměrně levná, protože koupit si kadidelnici jde draho prostě a dokupovat do ní potom písek, uhlíky. Tohle se strašně moc do peněz a strašně špatně se kadidelnice udržuje. Tohle to je naprosto jednoduchý a levný způsob a zastane to klasickou kadidelnici. Tak, podíváme se dneska na výrobu tří konkrétních kadidel, které jsou velice jednoduchá nebo obsahují věci, které se dají poměrně snadno sehnat, alespoň si myslím, a jsou praktická a myslím si, že alespoň dvě z nich většina z vás jistě využije. Tak jedno, naprosto základní oltářové kadidlo. Budeme na něj potřebovat olibánum, mirhu, a skořici. Pokud možno celku. Takže, vezmeme si misku, ve které budeme míchat ty jednotlivé díly. Vezmeme si tři díly kadidla, nebo olibána. Jeden. Dva. Tři. A přidáme do něj dva díly mirhy. A jeden díl skořice. Takže pokud máte skořici v celku, tak jako já, tak si z té paličky, jestli se mi to podaří zlomit, doufám, že ano, tak ulomíme asi tak takovýhle díl a ten si tam přidáme. Samozřejmě je vhodné si tu skořici potom více nadrtit, více nalámat, protože tak, aby jsme to kadidlo museli pálit v celku, když tam máme jeden díl skořice, což samozřejmě tohleto množství kadidla se jen tak v celku nespálí, takže já se pokusím tu skořici roztlouct ve moždíři. Tak, jde to naštěstí dobře. Tak, jenom pozbírám, kde mi tady odlítla. Takže, takhle jsem ji natloukla. Přidám to do té směsi. Promíchám. A máme základní oltářové kadidlo hotové.
Tohleto kadidlo se dá používat univerzálně při jakýchkoliv rituálech v kruhu nebo jako posvěcení oltáře. Prostě je to takový základní kadidlo, který velmi příjemně voní. Tak, já si ho jenom přesypu na mističky a podíváme se na druhé z těch kadidel. A to je kadidlo astrálního cestování, tedy kadidlo, které jehož vůně napomáhá astrálnímu cestování. A k němu budeme potřebovat santalové dřevo, benzovník a třemdavku, ale můžeme ji nahradit klasickým olibánem, protože se v obou případech jedná o gumy. A potom také pelyněk. Černobíl. V tomto případě bych rozhodně volala černobíl a ne pelyněk pravý. Takže, v tom originálním astrálním kadidle se používají 3 díly benzovníku a 1 díl třemdavky, takže v našem případě zase použijeme 4 díly. Olibána. 1, 2, 3, 4 a použijeme santalové dřevo, 3 díly, tak takže teď tam to vypadá asi takhle. A k tomu si přidáme ten pelyněk, kterého tam je 1 díl. Asi takhle. Promícháme. Nádherně voní. A jakož je takové sypčí, protože to santalové dřevo jsem si koupila už hodně rozemleté, tak zimno tohoto kadidlo není moc vhodné do těchto typ kadidelnic, jako jsem ukazovala z té aromalampy, protože by tím sítem propadlo. Takže pokud budete chtít používat takovéhle aromalampy jako kadidelnice, tak pamatujte na to, že musíte mít ty bylinky vždycky trošičku na větší díly. Tak, to by bylo astrální kadidlo. Já si ho zase dám do misky. Tak, chvilku strpení, jenom se ho přisypu, aby jsme se mohli podívat na to poslední kadidlo, které se bude hodit zejména těm z vás, kteří pracujete s duchy, protože napomáhá komunikaci s duchy a s duchovními bytostmi. Tak. Astrální kadidlo máme hotové. Podíváme se tedy na kadidlo podporující komunikaci s duchy a to se jmenuje abramelinové kapra kadidlo. A budeme k němu potřebovat pouze mirhu, tentokrát místo olibána, a potom dřevinou aloe, anebo aloe, která je už taky taková zgumovatělá, a trošičku z kořice. Takže já použiju aloe kapskou, ale můžete použít klasickou aloe, nebo aloe vera. Použijeme jako základ 2 díly mirhy. Jsem ji nemohla najít. Tak, 2 díly mirhy. Tak.
ale použijeme jeden díl dřevěné aloe. A jeden díl z kořice, kterou se zase nejdříve utlučeme v moždíři. Máme vytvořené kadidlo pro komunikaci s duchy. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. A ještě nevím, co bude tématem dalšího videa, takže se necháme překvapit a uvidíme se tam. Zatím ahoj.